den, my jsme teďka ve Vyškově v zooparku a tak jsem si říkala, že bych mohla vlastně začít točit další vlog. Já jsem včera vydala jeden a dneska rovnou začínám s dalším. Dobrý den. Tady jsou takové ukázky starých domů, nebo jak bych to měla nazvat. Takže se jdem podívat dál. Pozor opatrně. Tady je vlastně i takhle jakoby ten dvoreček. Jak to bývalo za naše prababičky a babičky. Tady se jde zase někam dovnitř. Tady kočárek, to je prosím nový model. Už jsme si vybrali, že lásko? Takovýhle budeme pořizovat pro miminko. Dneska máme další den, už je úterý. My jsme včera byli v té Mirzo, prostě taky zoopark ve Vyškově. A teďka jedeme do Olomouce, půjdeme na burger, máme chuť na burger. A potom do Olomouce. A potom pojedeme k mému bráchovi a budeme se u něho společně všichni koukat na hokej, takže to je náš dnešní plán. Pak bych měla ještě stihnout velký nákup, protože jsem ho nestihla včera. Takže musíme dneska zajet na velký nákup, abych mohla zbytek týdne už normálně vařit. Takže tak. Závislák.
Dneska máme pátek a my jsme teďka v Olomouci bez dítěte. Máme ho na hlídání a jedeme si vybrat novou postel. Nebo takhle, my se jako koukáme zatím, aby jsme zjistili, co se nám líbí, aby jsme zjistili, jak vysokou chceme postel a tak dále. A pak buď si něco vybereme jako přímo tady, anebo objednáme něco z internetu, protože mi pár lidí jako doporučovalo nějaký stránky, takže se jdem prostě podívat na výšku a i třeba zkusit madrace, které nám vyhovují, které ne, aby jsme věděli. Takže jsem si říkala, že budu takhle jako pokračovat a my jdeme. Tak my jsme prostě asi jako vybrali. To je prostě úplně přesně to, co jako hledáme. Dostatečně vysoká madrace. Ty, co jsou tady na tom, jsou brutálně pohodlné. A má to úložný prostor. Je prostě krásná. Strašně příjemný materiál. Jakože strašně. Jsem teďka možná držela mikrofon, tak doufám, že mě slyšíte. Prostě úplně takový plíšáček. Prostě ježiši. Boží. Fakt. Tak, já doufám, že mě uslyšíte. Každopádně my jsme si teďka vypůjčili dodávku v Maverixu, protože jsme si teda vybrali tu postel a madrace, všecko a jedeme na sklad, jedeme si proto a už si to vezmeme i rovnou domů. Jakoby upřímně tohle jsem absolutně nečekala, že jako dneska vybereme, že dneska koupíme a že dneska si to povezem dom. Takže já jsem úplně nadšená. Co ty? Takže z toho mám fakt strašně velkou radost a úplně se těším prostě. No, tak já vám to pak všechno ukážu, až to postavíme doma, takže... A máme postaveno. Samuelek tam sám ani nevyleze. Slížt umí, ale vylezt ne. Je fakt jako vysoká, no. Takže... No já jsem úplně nadšená, ale úplně. Tak, krásný den. Já vůbec teďka nevím, kdy jsem naposledy točila. Každopádně, dneska je pátek, my jdeme na víkend k mým rodičům, protože se tam pořádá taková velká jako akce. Děkuji. Takže prostě s závodníma autama a takhle. Tak se tam jdem podívat, protože Samuelek miluje auta, že? Máš rád auta? Jo? Takže se tam jdem podívat, budeme tam takhle celý víkend, já tam mám pak ještě v týdnu nějaký doktory, takže já tam reálně budu až do středy a říkala jsem si prostě, že vám tak jako ukážeme, co budeme ještě tento víkend dělat, protože jsem začala stříhat ten vlog a zjistila jsem, že to má teprve 10 minut, takže ještě točíme dál, no. Takže tak. Tak, já teďka čekám v autě, protože my jsme vlastně jeli přes Olomouc a tak nějak prostě se kluci rozhodli, že spolu pojedou vláčkem, protože Samuelku to mluví už strašně dlouho. Takže kluci jeli vláčkem, já jsem jela autem a jim ten vlak jede teprve jako až za 6 minut z Olomouce, ale jede jenom 8 minut, takže tady budu jako za chviličku. Takže tady na ně jako čekám. A potom asi půjdeme za mojou mamkou, protože je dneska v práci, tak si za něj asi půjdeme dát kavčo. A potom pojedeme k ním domů, půjdeme se asi projít možná na to město, protože už by tam mělo být jako něco nachystané dneska. Takže tak, jinak ta akce, tak to je akce homo, nevím, jestli vám to něco říká, ale je to teda akce homo a jsou to prostě závody do vrchu.
Je to teďka takové ty sportovní vozy, protože ještě vlastně v září nebo prostě někdy na podzim bývají jakoby veteráni. Takže teďka jsou to takové ty prostě moderní sportovní vozy, nebo moderní, jako jezdí tam prostě i fábky takhle, ale prostě jsou to ty novější auta, nejsou to jako veteráni. Takže tak no, já si asi nebudu jako platit vstupenku přímo na ty závody, protože to mě úplně nějak jako extra nebere, ale určitě si koupím vstupenku do depa, protože tam chci určitě s malým zajít. Podívat se prostě na ty auta a takhle, takže vám to pak všecko asi jako taky ukážeme. Ještě jsem si říkala, že když tady takhle čekám na ty kloky, takže bych mohla dát takový jako trošičku povídací okénko ohledně těhotenství. No, takže aktuálně jsem nějaký asi 25. týden, něco takového. A právě, že teďka v pondělí jdu na odběry skrz kardio a v úterý mám kardio a ve středu jdu na test na cukrovku. U Samolka jsem ani neprošla tím prvním odběrem, jo? Takže jsem zvědavá, jak to bude teďka, protože mám vlastně, tím, že jsem měla u Samolka těhotenskou cukrovku, tak mám ten glukometr doma a měřím si to teďka fakt celý těhotenství a nikdy mi nevyšla vyšší hodnota. Teď si to konkrétně přímo před těma testama už měřím asi týden fakt v kuse každý den. A prostě hodnoty mám krásný, takže se toho tolik jako nebojím, prostě věřím, že tentokrát to bude v pohodě. Ale jsem na to zvědavá, protože jakože se tam čeká 3 hodiny a takhle vlastně máte vypít nějaký ten extra přeslazený nápoj a já jsem vlastně u toho Samolka ani neměla, že protože jsem neprošla už těma prvníma testama. Takže jsem na to jako zvědavá, no. Vzala jsem si sebou k našim knížku, že jako takhle, když budu u nich na návštěvě, tak samozřejmě asi číst jako úplně nebudu, ale říkala jsem si, že by se mi mohla hodit jako tam, protože co tam budu 3 hodiny dělat, že. Takže to vám určitě pak dám vědět, jak to jako dopadne. Fakt jsem to zvědavá. Teďka tam byla zrovna kamarádka včera, myslím, a říkala, že jí ten nápoj přišel ještě horší než poprvé, když byla těhotná. Tak jsem zvědavá, no, protože já úplně nemám ráda prostě sladké šťávy, nebo tak jako džus si ještě dám, ale vždycky si ho musím zředit s vodou. Ale úplně nesnáším prostě. Já vím, že my jsme na táboře, když jsem chodila do skautu jako dítě, tak jsme prostě panákovali jako normálně prostě čistý holý sirup. Jakože prostě jsme si tam, já nevím, na co jsme si brali, ale prostě nechci jako říkat, že vedoucí pili panáky, že my jsme se jako chtěli přidat, tak jsme si dávali sirup. Já si nemyslím, že tam pili panáky, ale prostě jsme tam měli nějaký takový ty plastový panákovky a prostě nás to tak jako napadlo, nevím proč. Bylo to fakt hnusný a nechutný a jestli to bude jako podobný, tak nevím, neuvidíme. Ale já jsem si teda nejdřív tak jako docela omezovala, protože jsem se bála, že tu cukrovku budu mít zase, takže jsem fakt jako hodně si hlídala prostě sladký, nejedla jsem nic, co prostě pomalu obsahuje cukr, když cukr obsahuje úplně všechno. A nepila jsem právě žádný džusy, nic a jakože hodnoty jsem měla sice hezký a takhle, ale prostě pak jsem nějak si řekla, jako, že to zkusím jako neřešit. A neřeším to, prostě dám si občas džusa, piju slazenou kávu, prostě nepiju kávu bez cukru, dávám si jako jenom 1 lžičku, ale prostě dávám. Sem tam si dám prostě nějaký dortíček nebo nějakou sušenku ke kávě nebo tak. Upeču buchtu. Předtím jsem dokonce ani nejedla sladký snídaně nějakou dobu, jakože jsem si reálně dělala furt jenom míchaný vajíčka nebo prostě nějaký chleba nebo volský oko, prostě furt to samé dokola. A pak prostě jsem začala normálně jíst jogurt s mysli nebo lívance dělám banánové a tak a prostě cukr mám furt úplně krásný, takže toho se fakt tak jako nějak nebojím, ale uvidíme, no, jak to dopadne. Každopádně já furt jako přemýšlím, protože my už samozřejmě víme pohlaví, jak to jako pojmout tady jako na YouTube. Jakože si udělat nějak jako samostatný video, protože jako já nedělám žádnou jako úplně party nebo něco, prostě naši už to taky ví, všichni jako v mém blízkém okolí už to ví, takže spíš jako přemýšlím právě, jak to jako oznámit tady vám, ale asi něco jako vymyslíme, no.
protože pak už bych s váma chtěla jako probírat i takové ty věci jako nákupy věciček, žehlení prádla, praní prádla, nějaká výbavička takový, takže to už by se pak hodilo, abyste věděli, co vlastně čekáme, no. Takže tak. A já už jdu asi pomalu na to nádraží, protože už tady fakt povídám dlouho a tak nějak to jako uteklo. Takže se vám potom ozvu, jak půjdeme na to město.